Ahoj, já vás zdravím, vítám vás u nového videa, na to bude další video z GTAčka, jelikož jste se o něj hodně říkali a já jsem si říkal, že by bylo fajn to dodržet, protože zase dlouho GTAčko nebylo a já jsem se na ně fakt těšil. Takže GTAčko tady, máme tady opět Vánoce, máme tady vánoční překvápka pomalu v GTAčku, už je 20. prosince. A už tady máme i vánoční stromek, to je úplně skvělý, to je top, já úplně miluju, když mám v GTAčku vánoční stromek. Už tady máme s hromadou dárků, akorát od Rockstaru jsme zatím ještě nic nedostali. Každopádně, my to nebudeme zdržovat, my se na to vrhneme, jdeme hrát, dneska budeme nakupovat nějaký nový věci, protože tady toho strašně moc přibylo. Jinak, jak jste na tom vy, jak jste na tom s dárkama? Já ještě nemám nakoupený všechno, mám ještě nějaký resty, ale už toho není moc, už mi toho chybí fakt jenom malinko, takový drobnosti. Každopádně ještě mi něco chybí. No a jak jste na tom vy, to mi jenom napište do komentářů, jestli už máte nakoupeno, nebo co jste kupovali, určitě si to pak přečteme a můžeme se nad tím pobavit. Jinak. Já jsem chtěl vědět, kde co zbylo, nebo kde je co nového, tady jsou ty. Mě zabíjí tady ten jetpack, akorát je strašně drahý, úplně neskutečně drahý. Mně se hrozně líbí to Deluxonové, akorát je to tak strašně drahý, to je šílený, úplně to stojí, podívejte se, od nějakých 3500 do 4721 500. A za 3500 to koupíte jenom potom, proto jenom ve chvíli, kdy máte prostě firmu. Jinak pak tady ještě ten Lotus Esprit. A ten je taky strašně drahý. Úplně šíleně, takže tady na to auto se určitě za obírat tímhletím autem nebudu, ale mně se strašně líbí. Jinak tady je nový, ten Ibermach Sentinel, a ten bychom měli, ale mně se strašně líbí ten Vapitriata. Já jsem strašně zvědavý na to, jak se to bude natunit, protože by to měl být Ford Bronco a koncept z roku 2004 a mně se právě tenhle ten koncept strašně líbí. A já jsem koukal na nějaký videa, kde se to strašně dobře dalo natunit, já mi říkám strašně často slovo strašně. Ale tady v tom kontextu se to docela hodí a mně se to auto hrozně líbí, takže to asi budeme řešit tohleto. Jinak, pak se mi strašně líbí, líbí ta Tesla, ta vypadá dost dobře, ten Coil Raiden, mělo by to být Tesla Model S. A dost se mi ještě líbí, ale to tady ještě není, toto teprve se bude otvírat, je to Porsche. Taky právě v pětidveřové verzi, nebo ve čtyřdveřové verzi, takže to, na to si brousím zuby potom. Takže my si určitě koupíme ten toho Vapida Riatu, dej mi svátek, ale já si musím udělat trošku pořádek v garáži, protože já jsem zjistil, že já tam asi budu mít plno. Takže budeme muset nejdřív nějaké auto prodat, abychom vůbec mohli něco do garáže dát, protože fakt mám takový pocit, že těch aut je tam moc. Takže budeme to muset nějak asi pořešit. Já vůbec nevím, proč je tady na jednu stranu tohle auto, protože já jsem ho někde sebral asi na ulici jenom. A vlastně tak nějak jako nevím, proč tu je, takže to asi budem to určitě prodám, to 100%. A přemýšlím docela i o tom coilu. Tady ne, ten ježiš, jak se to auto jmenuje. Cheval Search. Takže o tom ještě přemýšlím, bych prodal, ale zatím určitě dáme pryč tamto. Ten šíval, když tak dáme pryč i v případě, že budu chtít koupit nějaké další auto. Ale tohle tady vůbec nemusí být, protože, jak říkám, našel jsem to někde na ulici a ono za to asi bude i dost peněz, takže uvidíme. Já zajedu do tunírny a prodáme to hned, abychom se mohli pořídit tu Raiden, nebo jak se to jmenuje. Dobrý, tak jo, takže jedem. A já doufám, že to moc nezničím, abych to nepřivez, abych to jenom se ještě opravovat, to jako, to se mi úplně nechce. Takže, a ono je to docela hlasitý, tohleto auto, koukám, jako docela, to řve úplně ten motor, je to krásný auto. A na jednu stranu, když si říkám, když jsem to našel na ulici, tak na co to tady mít, že jo. Protože to auto si víceméně můžete tady kdekoliv sehnat znova. To bude zmatené, já tady objíždím, já už jsem dlouho GTAčko totiž nehrál, a teď úplně říkám si, ježišmarja, kdeže je ta tunírna? A ono je to vlastně tady kousek. Už tam skoro jsme. Takže jedeme. Pozor, jedem! Závratnou rychlostí, ježiš, to auto vypadá, já jsem to zničil. Dej mi pokoj! Všichni budou teď volat, ježišmarja. To vůbec nesnáším, tohle vyhrát, když vám někdo telefonuje. Tak, jdeme to. Repair note.
A jdem to prodat. Tak, za 8000, no nádherný, to je teda dost. No nic, ale stačí to. Aspoň něco se nám přidá. Máme 1 096 000. Super, ještě tady není auto, takže já prostě teď budu muset hledat ještě auto někde. Každopádně já si to už rovnou objednám. Dáme si Southern Motorsport a tady je to Vapitria, tady je to úplně jedno v jaký to bude barvě, klidně v bílý základový barvě. Kupte to. Jo, dobrý. A uvidíme, co s tím budeme moc udělat. Takže tak, takže to je po dlouhý době zase nějaký koupený auto, my se ho spolu natuníme a uvidíme, jaké to, jak to bude vypadat ve výsledku. No, tak jo, takže největší sranda je teď, že budeme muset se třeba s policií, protože já jsem si ukradl tady auto a on to je zase zrovna žádané auto u Simeona. Což je skvělý, že jo, prostě můžete ho sice prodat, ale k čemu mi to teď momentálně je? Úplně k ničemu, takže já se budu muset schovat domů. Já ani nevím, jestli to teď vůbec půjde, ještě už právě. Ježíš, on jede zrovna tou ulicí, kterou nechci, aby jel, pro boha. No nic, tak jedem, pryč, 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 pryč a vezmeme to tady tou horní ulicí. Ono už hlavně, jo, už by to mělo být v pohodě. Dobrý, tak jo. Já si vlezu do garáže. A snad už tam to auto bude. Tak, setřál se s policií, výborně. Jinak já 76. level. Já to vůbec tak nevnímám teď, jako, jak mi se zvedají ty levely. Jinak auto tu furt ještě není samozřejmě, že jo. Skvělý prostě. Já se zatím nějaký vemu a uvidíme, jestli se mi to tam vloží. Jedem. Každou chvilku by mi měli napsat, že se mi to objeví v garáži. A už to tam je. Your white Triata is now confirmed as having been delivered to your carriage at Eclipse. Jo. OK. OK, OK. Takže jsme zvědaví. Zvědaví, zvědaví. A je tu. Oh my gosh. To je obrovitánský auto. To není normální. Co to je za obludu? Ale je to krásný. To fakt krásný. A já jsem fakt zvědavý, co s tím uděláme. S tím nemůžu ani věc tý garáž, jak je to obrovitánský to auto. O můj bože, co to je? Ale bude z toho hodit na ty Vánoce, já jsem to právě chtěl, víte co, kvůli tomu sněhu. Protože tady budeme lítat v tom sněhu a vůbec nás nemusí zajímat, jestli nám to bude klouzat nebo nebude klouzat, protože s tímhle tím autem nám to rozhodně klouzat nebude. A hlavně to je dobrý při nehodách, že jo, že vás tady někdo srazí a s tím autem se absolutně nic nestane. No, takže tak. Woohoo! Tak, projedeme to tady a šupneme to tam do garáže a uvidíme teda, co s tím budeme moct udělat. Každopádně to auto je fakt krásně se strašně líbí ty zadní světla, ty jsou fakt nádherný. Opravdu to auto jsem Rockstaru zase povedlo, zase se mi trefili do noty. Stejně jako s tím Deluxem, jenže to Deluxe jsou tak strašně drahý. To Deluxe je ale nádherný auto. OK. Máme tady koukám repair už, protože jsme to rozsekali. Jinak já asi schovám teď webkameru na to tunění, abyste viděli tu nabídku tady vedle. Já se na tom nebudu, no možná bychom mohli si koupit nějaký ty armory, ať to máme trošku odolnější to auto. Co bumpers? Já bych chtěl nějaký, pokud tady něco takového samozřejmě bude, já bych chtěl lakovaný nárazník právě ten přední. A on tady nejde, já to se mě srandu. Ale nechce se mi dávat právě žádná ochrana, protože se mi to moc nelíbí na tom autě. Nevím, ještě uvidím. Jinak zadní nárazník. Taky nic pěkného tady není do prčic, mi se to prostě nelíbí. Engine, tam si koupím nějaký lepší. No to je docela fakt jako rychlý, má to i top speed docela velký. Nějaký vejfuk. Wow, to nevím, jestli je úplně cute, ale OK. Tohle docela sedí, no, ale možná asi tenhle, tam dáme ten chromovej. No, tohle nechceme. Jo, to je maska chladiče. Nevím, no, možná bych nechal tady to, s těma světlama. I když ono to taky není špatný tady to úplně. Tápu, nevím, co bych tam mohl dát. Pak tady máme kapotu. Tady máme ochranu lištu, koukám, to vypadá docela dobře. Ta americká, wow. OK. Mně se líbí docela tohle, to černý, no to je hodně dobrý. Za 12 000, oh my gosh, to je drahý, ale koupím se to, protože se mi to líbí. Nebudu si měnit ten.
Dáme si určitě xenonový světla. A co tady máme ještě? Co jsme si mohli koupit? Jo, to jsou nějaký nálepky. Já bych docela bral bych ten dvoupruh, ale jo, tady je made in USA, to nechci, to se mi fakt nelíbí, tady ty různý nálepky, ale docela bych bral ten double stripe, ten bílej, a auto udělal modrý. Uvidíme ještě. Docela se mi to právě líbilo, někde jsem to viděl, takovou kombinaci. A chci střechu, rozhodně. Chci rozhodně střechu. Jo, právě tady tu uzavřenou, tu kabinu zezadu, to vypadá moc dobře. Právě se mi to nelíbí jako pick-up, ale líbí se mi to zastřešený krásně. Jo, to je nějaký secondary cap, ale já si asi dám tohleto, no, tohleto, určitě tady to. Yes. Woo, máme to, výborně, už to auto vypadá skvěle. Máme tady i nějaký nášlapnice. Docela bych bral ty chromový tady ty. Jo, to vypadá dost dobře. Snížení, to se mi úplně nechce. I když to auto je docela dost vysoký, co? By možná by to trošičku mohlo být sníženo. Tak to nechám na to sport. A transmission. Oh my god, úplně chudej! Ale okej, no. Tak, top speed máme. No nemáme vylepšený, ale akceleraci máme už na maximum. A určitě nějaký pěkný kola tam chci hodit. Chrom. Ježišmarja, no to je hrozný. Tak to nic, to ne. Ale offroadový by tam mohli nějaký padnout, hezký. Právě přemýšlím, jestli tam dát chromový nebo normální. Tady ty jsou dost dobrý, ty vypadají dost dobře na tom. Jsou mnohem větší, že jo, ty klasický. Ale ty já určitě nechci právě. Mně se líbí tohle hrozně. A přemýšlím, že bych to třeba stylizoval do bílé barvy, že bych to právě dal, a to by možná bylo dobrý i. Tak uvidíme, jak to bude vypadat, takže. Dáme si color, dáme si, a chci tam právě first white, yes. A co v okna? Mohli bychom si dát nějaký ten light aspoň. A teď ještě barvu tam nastylovat, takže respray, primary, to by mělo být ta, jo, to je tahle, jo, přesně tak. A já bych chtěl nějakou fakt jako modrou. Ale teď dejme tomu, musíme zjistit jakou. Tahle to vypadá dost dobře, wow. Tak tohle je hodně dobrý, tohle je hodně dobrý. A pak dát secondary, to dát taky metalickou, ale bílou. Úplně bílou. To ne. A nebo takhle to vypadá, když je to modrý úplně. Asi to taky nechám bílý, teda modrý. Stačí bílý jenom ty proužky. Já si myslím, že takhle to vypadá dost dobře. Wow! Ježiš, to je tak dobrý, to tak dobře vypadá. Tak to se povedlo, to musím říct, že z toho mám fakt jako radost, tohohle auta. Vypadá to strašně dobře, pozor paní. A jdem to hodit do garáže, já jsem strašně zvědavý, jak to bude vypadat právě v garáži. Pod světlem, protože teď už moc jako nesvítí světlo. Wow, tak to se povedlo, fakt je moc hezký to auto, povedlo se. Já jsem ho právě chtěl, těšil jsem se na tohleto zrovna. A musím říct, že mám z něj radost. Je to takový opravdu nekompromisní offroad, který jsme tady ještě v téhle hře neměli a já jsem to ještě neměl ani v garáži, takže jsem rád, že jsem si ho koupil. Woohoo! Pěkný, fakt je pěkný. Tak se na něj jdeme mrknout. Wow, fakt je dobrý, líbí se mi strašně moc. Povedlo se to. Fakt mě se strašně líbí právě offroadový auta, pokud to je funkční offroadový auto a tohle to opravdu offroadový funkční auto je. Takže jsem na to zvědavý, jak to bude pracovat pak v terénu. Vypadá to moc hezky, je to moderní auto hlavně, je to na něm vidět hodně. Líbí se mi, fakt se mi moc líbí. No, každopádně tohle bude asi všechno z tohohle videa, já jsem v tomhletom videu chtěl hlavně koupit tuhletu nádhernou nablejskanou káru. A chtěl jsem jí s váma tady natunit, abyste viděli, jak to auto vypadá, abyste se mohli popřípadě třeba koupit, pokud hrajete GTA Online, protože si myslím, že to je velmi výhodné a dostanete za to nádherný, opravdu nádherný auto, schopný v terénu. Takže pokud někdo ještě váhá, já si myslím, že jsem mu dal tu odpověď. Každopádně tohle bude asi všechno, já vám děkuji, že jste to video sledovali
A přeju vám, abyste prožili vánoční svátky tak, jak chcete, s vašimi nejbližšími, abyste pod stromkem našli všechno, co jste chtěli, no a hlavně byli co nejvíce v klidu do nového školního roku, nebo po prázdninách potom. Takže mějte se hezky, užívejte a čau.